V duchu andělských ochránců vyzdobili pořadatelé školního plesu sál multifunkčního centra v Lednici. Proč si vybrali právě toto téma? Letošní ples je v pořadí 13. A protože 13. je takové, říká se, nešťastné číslo, tak jsme si to štěstí chtěli pojistit a zvolili jsme andělskou výzdobu, na které se podíleli paní učitelky jak z Lednické, tak i z Hlohovecké základní školy. Je nádherný, můžu říct, že teda pro mě až nečekaně tady ty dřevěné anděly, že to máme v takovém andělském duchu, dělala naše kolegyně Zuzka Vildová, která teda opravdu na tom strávila fůru hodin a ještě říká, že to ještě není hotové, teda, ale jako myslím si, že je to úplně úžasný. A pomáhala i s tím druhá naše kolegyně Jindřiška Horáková a ta taky teda fůru moc práce s tím strávila. A na stolech tu výzdobu to zase dělají děvčata z Lohovce. Ples reprezentuje mateřskou školu z Lohovce a dvě základní školy, Lohoveckou a Lednickou. Naše škola se podílí zejména teda na výzdobě stolů, potom na částečně na přípravě tomboly a občerstvení, které podáváme přímo hostům v sále. Jaké to pro vás je vidět ty odrostlé žáky, když tančí tu polonézu? Pro tyto žáky je to vlastně taková výjimečná společenská událost a nás moc těší, že můžeme být při tom, když vstupují do společenského života. Jak jsme už zmínili, pomyslným vrcholem pátečního večera, na který se všichni moc těšili, byla polonéza. Tu z žáky pravidelně každý rok nacvičuje ředitel školy Stanislav Straškrába. Jak sám říká, choreografii vždy vymyslí některá z jeho kolegyň a on pak z žáky poctivě nacvičuje. Výsledek rozhodně stojí za to. Že tak, jak je to 13. ples, tak ty poslední roky, ty deváťáci už se na to těší, není problém je sehnat na polonézu, nemají problém chodit, dávají pozor, nacvičují, ta práce je fakt strašně příjemná. Zažili jsme ze začátku hlavně roky, kdy to ještě v těch dětech to nebylo taková ta touha se předvést, protože ta letitost už tam prostě je, tak už to tak jako pokračuje, oni na to čekají do té 9. třídy. Takže zažili jsme roky, kdy to bylo problematické, museli jsme nutit, a bylo to takový nepříjemný to nacvičování. Ale teď ty poslední roky, a fakt už hodně dlouho to trvá, že je to baví, chce se jim a snaží se a jde to moc pěkně. Deváťáci polonézu zatančili na poněkud netypický hudební doprovod. Bylo to na hudbu polonéza od Jaroslava Ješka, z Osvobozeného divadla. Já jsem někdy někde slyšel, že ta polonéza takhle existuje. Slyšel jsem nějakou krátkou ukázku, a tak, protože tady je pan Martínek, který se zabývá takovým tou období tady právě té první republiky, tak jsem se zeptal, jestli náhodou o tom něco neví, on ji našel. Takže jsme ji použili a bylo to takové zvláštní, protože doteď jsme vždycky měli Smetanu a Dvořáka, takové ty klasické polonézy. Tahle byla jiná, prostě tak, jak ta hudba je jiná, ale myslím si, že se to tam, je to pěkněji sedlo. Já jsem původně myslel, že by to bylo víc do swingového hladění i s oblečením, ale nakonec jsme to vzali klasické oblečení, i ten, jakoby ta polonéza byla klasická s touhletou jako jinou hudbou, ale myslím, že to dohromady sedlo velice pěkně. Program plesu byl bohatý. Po polonéze následovalo solo tanečníků polonézy s rodiči a také o další doprovodný program se postarali žáci z místní základní školy. Tombola je opravdu bohatá, každý rok nemáme s tím problém, rodiče na to slyší, nosí nám podnikatele dary, lidi dary, skládají se, sami za sebe tam nakupujeme. Je to o tom, že když ty peníze vybereme a zaplatí se náklady a něco zůstane, tak se to zase vrátí do těch škol vlastně do obou dvou, že to děláme i s Lohoveckou školou, takže se ty peníze tam vrací a zase vlastně zvedne to. Něco se na to vždycky pořídí, nějaká konkrétní věc, o které se ví, že tenhle ten rok se koupilo tohle, tenhle rok tohle to, takže je to takový dar těch rodičů vlastně té škole. Jednou nám to dají do tomboly a pak si zaplatí a vyhrajou, takže je to úžasný.